My, když bys pak jako stejně u soudu, tak budeš dokazovat, jak stejně prostě tohle si to řekneme, že co se tady bavíme, ale je jedno. Já si nás právě myslím, že maminu nemůže nikdo našknout, že to... Ty seš ale blbec. Že to před... No to je další. Další. Ty vole. Co děláte prdel? To jsou borci.